Mám bubana. Střídavě, konej. Lehni si jí, to Není. mě to říká. Ale takový podporování, Ale už letí. 0. 0. 1. 1. 1,5. 1,5. 1,3/4. 1,3/4. 1,3/4. Guardare, takhle tady budeme do zejtra. Tak 2. Říkáme další tam řešení. 3. Musíme se včát dlouho chvíli. 5. Druhý za to vpravo. 1. 10. 30. 0. 0. 2. 10. 16. 89. Ještě chvíli počkej, jestli to líbí. Já si to jenom dal.